Když se řekne obec Lednice, každému se asi jako první vybaví rozsáhlý zámecký komplex se zahradou a minaretem. Lednice ale nabízí i jiná lákadla, například v oblasti folkloru. V posledních letech se stále více o slovo hlásí krojované hody. Přestože se tuto tradici podařilo naplno oživit teprve nedávno, ty letošní si už připsali jeden významný milník, vlastní chasu včetně stárka. Krojované hody jsou sice s Lednicí spojeny ještě z doby našich prababiček, postupem času se ale tato tradice začala vytrácet. Ostatně připomněla to i Marie Zpěváková, která je hlavním hnacím motorem novodobé hodové tradice v Lednici. Hody jsou tady tradicí, bývaly tady i za předchozích letech, potom to se to nějak utlumilo, začaly hody potom tady dělat přespolní chasa. Letos jsme se rozhodli, že bychom chtěli zapojit naše děti do hodů, aby šli v krojích, aby teda ta tradice se rozšířila dál, takže jsme oslovili rodiče, kteří měli o to zájem, některé měli zájem děti, rodiče neměli a tím pádem se jako sehnali ty děti do těch krojů. Hody to není jen veselý, lahodné víno a koláčky, ale také spousta starostí. Jednou z nejdůležitějších věcí bylo zajistit kroje. Lednice má kroj podlužácký, ale máme to dneska, my to máme namíchané s kyjovskýma krojama, protože hodně dětí se přihlásilo, takže jsme to museli popůjčit, protože tady rodiče kroje nemají a neví, jestli ty děti budou chodit nadále, takže by bylo škoda kupovat kroje. Takže jsme se skládali podlužácký a kyjovský kroj dohromady. Stejně jako v jiných obcích nesměl ani na lednických hodech kromě krojované chasy chybět stárek. A prý nebylo moc těžké ho najít. My jsme to pojali tak, že jsme našli děti do krojů, potom jsme toho nejstaršího jsme mu tak nějak určili, že to povede a nenamítal, takže jsme ho v tom nechali. A co na to sám stárek? Tak samozřejmě milá povinnost to byla, ale byl se zcela úplně překvapen, jenom díky tomu, že, jako, že mám být stárek, ale bylo to hlavně důvodu z toho, že jsem tady ze všech nejstarší a tak jsem si říkal, tak proč ne, tak to aspoň vyzkouším. Měl bych především držet všechny, co jsou v kroji, hlídat je a nějakým s tím pomáhat a hlavně, aby se nikdo moc neopil. Neopít se na hodech, není to i pro stárka hodně nesnadný úkol? Tak samozřejmě, jak se u nás u Moraváku říká, my nepijem, ale my degustujem. No tak určitě já jsem nervózní byl, ale na ostatních to nebylo tak znát, ale já jsem byl docela dost nervózní, protože samozřejmě stárek a když jdu poprvé jako stárek, tak jako není to lehká zrovna úloha. Znovu obnovená hodová tradice navíc v letošním roce i s vlastní chasou a ne tou přespolní velmi těší i prvního muže této malebné obce, starostu Libora Kabáta. Přestože v minulosti tady bývaly dokonce dvojí hody, to jest ty místní, moravské, ale také německé. No a po válce, kdy se hodně obyvatelstva dostěhovalo, tak postupně tato tradice skomírala. Takže hody skutečně poslední dobou obnovujeme. I když v minulosti před nějakými 20-30 lety hody bývaly v menším, ta tradice ovšem není taková jako v některých sousedních obcích nebo městech. To samozřejmě znamená, že nejsou kroje a nejsou zvyky, které přetrvaly v jiných místech. To znamená o to více starostí a já jsem moc rád, že se našli zase lidé, kteří byli ochotní tomu se věnovat. Jak zároveň lednický starosta poukázal, důležité je mít dobrý hodový základ a o ten pečovat. Letos je teda krásné to, že se podařilo do toho zapojit především malé děti a myslím si, že to je to nejpěknější a na co jiného sázet, než na to, že se zapojí děti. A kroj, který je nedílnou součástí každých hodů, i v Lednici mu možná svítá na lepší časy. I kroj, který byl v Lednicky používaný, by se dal z větší části obnovit bez větších problémů. No, je to samozřejmě také velká investice a záleží na tom, jaký o to bude zájem. Předpokládám, že pokud děti to jak si dostanou pod kůži, bude je to bavit, no tak máme několik let, minimálně několik let na to, abychom se chystali a postupně třeba ty starší z nich kroji vybavovali tak, abychom mohli tímhle způsobem
do budoucna hody zajistit. Ve skutečnost, že letošní krojované hody, které se nesly ve znamení průvodu obcí a předtančení Moravské besedy, položily pevný základ pro příští ročníky, přitom doufá i hlavní organizátorka Marie Zpěváková. No, doufáme v to, že se děti budou přihlašovat dál, že teď uvidí vlastně, co to všecko obnáší a že ty děti zůstanou a budou se přihlašovat a chtěli bychom to zachovat a rozšířit dál. Tak čí jsou hody? Naše! Yeah!